tatínka, že je krzní skoro vidět a ona se za ní nestydí říct 50 grýcarů. No, to už mě neuvidí, otvora je. Mám tu čest, jemno s paní Pelerovou. Ano, to jsem já. A oni do místě Krsten Král, že? Jan Born, prokurista firmy Maxiasa z Vídně. Těší mě. Tak jdou dál, račte. Já jsem tady doma, račte, račte, račte. No co tady stojí a civí, naninko, snad to odnese do kuchyně, ne? A klobouk si taky tady můžou nechat, pane prokuristo, no. Račte. Prosím. Ale Lízinko, nechala už toho píchání, zase jí budou bolet záda. Dělala tady panu Bornovi společnost, já musím na chvilku do kuchyně. Prosím. Dobrý večer. Co chcete, Becoldová? Neráčej se hněvat, pane šéf. Já jsem se osmělila přijít jako poprosit kvůli té vejpovědi. Přijďte zítra, Pecoldová. Když... A slyšela jste? Když... Říkala jsem, přijďte zítra. Když já jsem chtěla, dokud je tu tady paní máma. Na co paní máma? A vůbec, jaká je to pro vás paní máma, prosím vás? Jemnost paní. Jemnost paní jsem chtěla říct. Neráčej se horšit, já jsem na to zvyklá ze statku. Pecoldová, tady nejste na statku. A přijďte zítra, jsem vám řekl. Počkejte, Pecoldová. Co pak je s tou výpovědí? No, dal jsem jim výpověď. Musím stavět svobodárnu, tak potřebuji na Komotovce místo přece. No a teď na zimu je chceš... To ne, prosím. Jemnost paní, až na jaře. Von pan šéf má srdce. A vy se staráte přece o tu Komotovku, ne? Ano, ano, prosím, to staráme. Hlídáme a tuhle Matouš občas spraví sem tam, co je potřeba. Teďka na podzim dával v ohradu do Richtiku. Pecoldová, však tam taky bydlíte zadarmo. Ano, ano, prosím, to ano. A ty už někoho máš, kdo by ti tu Komotovku hlídá? Prosím tě, takových se najde. No tak, a proč by to nemohli dělat tadyhle Pecoldovic? Jo, my bychom se vynasnažili, pane šéf. Já bych se o všecko starala, jak říká tadyhle jemnost paní. Teď pro nás by to bylo učiněné neštěstí. Kam bychom se poděli? Je nás sedm, tuhle syn má čtyři malé děti, a tak řekni něco. Ano, prosím, čtyři malí. No, tak dobře, dobře. Jděte domů a tady pan šéf si to jistě do zítřka rozmyslí. Tak. Děkujem na 100 000krát. A přijďte. Jemnost paní. Počkejte, počkejte. Pecol. Co to má na těch rukách? A to nic, jemnost paní, to nic. No co to má? To je smolář, že by člověk pohledal. No jenom řekni jemnost paní, co seš za troubu. On byl, prosím, moc velký mráz, samec. Člověk ani neudržel pořádně v opratě, tak jsem si dal ruce polejt lihem a zapálit, jak se to dělává. To se dělává? Pane bože. No co je na tom, prosím tě, jenomže oheň se musí včas uhasit. No právě. No to mi právě tak nějak nevyšlo. Já jsem je chtěl potom strčit do kašny, jenomže jsem zapomněl, že kašna je na kost zamrzla. Jsi chomout, ale jinak je šikovnej jemnost paní. A koně má rád jako vlastní bratry. Však před Matouše nebyla ani nejmenší stížnost. Tak, ještě jednou děkujeme a zítra si dovolíme obtěžovat. No. Tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. Děkujeme. Pane šéf. Dobře si to bába vyčíhla, co? Počkala si, až tady budeš ty. Aspoň 20 zlatých. No, ty se ani neptáš, za co? Co? Protože se moc nebojím. No počkej, počkej, počkej. Víš, co jsem se dozvěděla? No. Že prý budou rekvírovat potahy pro vojsko. Co, tady v Praze? No.
Viděl jsem se vás jezdí na bíze dobrovolně. No, zapomíná, že nejezdíme jenom v Praze a pak kdo ví, co bude za měsíc. A tak jsem zašla na zemský výbor za bratrem doktora Legáta, víš, a ten mě dal tohle úřední lejstr. Dávej pozor, račte, pane Nedobile, račte. Nedobilův zasilatelský závod je vojensky důležitý. Důležitý, dál. A jeho provoz nemá být rušen ani omezován. Omezován. Prosím tě, ale zemský výbor přece... Nemá do vojenských věcí co mluvit, já vím. Ale co ty víš, téhle bláznivé době, co takové lejstro s kulatým razítkem může udělat za zázraky, ne? A tak jsem zašla na notářství. A nechala jsem si udělat tyhle kopy. Vidíš? Pro každého kočího jednu. Tak. No? Zasměješ. Tak co? Jaká je naše Valentinka? Jaká? Co? Jaká? Sladká. No ne, jaká ještě? Jaká ještě? Tak ještě... Ještě krásná. Ne, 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 počkej, počkej. Jaká ještě? Jaká ještě? Je Valentinka? Valentinka. Je? Je. Je? No. Mazana. No, chytrá. Chytrá je Valentinka. Mm.